Zima už je v plném proudu a my jsme se rozhodli, že tu letošní zcela zasvětíme jednomu tématu. Ano, tím tématem bude železnice a máte se věru nač těšit, protože naše nabídka bude skutečně rozmanitá. Zaměříme se na projekty, které se nedávno realizovaly. Vylepšení, kterých se česká železnice dočkala. Nepomineme ani témata z minulosti. Ani plány do budoucnosti. A možná uvidíte i něco navíc. Tak nezapomeňte, železniční zima startuje na Metrobusu už příští úterý.